Ahoj. Dobře. Ježiš, tady je skáka. Ty krásu, kámo, To jo, vlastně umlátíš, to jde? Nemusíme tam jít prostě. Nemusíme k němu. Ty krásu. Fuj, ten je tak hnusný. To je fré. Nice. Já jsem pochčil. Kamu? Viktore, proč to udělal? Pomoc! Nejlepší bylo, jak jsem smál a instantně za dvě vteřiny na něj spadl další brouk. Jo, no. No, úžasný. Co to je? Počkej, Vlad, tady jsme ještě nebyli? Jo. Počkej. Co to bylo? Slyšel jsi to? Jo. To byl ten brouk, podle mě. Bez tak. A shit, otevřeli se dveře, vole, jdem pryč, evakuace. Ne, co to bylo? Dveře. Ty před náma? A nevím. To je žádný nejspůl, ne? Tak máme zkratku. No, akorát já nevím, kde je teďka ta hovadina. Jo, tady. Do prdele. To by co bylo? Oj. Tak já zdrhám, jo? Tak oni na mě nalítnou, jak už jdou po mně, jo? Jo. Tak, ber to, jo? Mám to. A teď běž do lodi a tam... Už to skoro mám! Mám to! A kurva! Ne! Ne! Viktore! Já tady nenechám. Já to udělám následovně. Dejte mě! Jak on letěl auto stíhat. Ne. Není tu nic. Sakra. Ale dvě těla jsme rekomendli, tak jsme přišli o málo peněz. Já myslím, že... Mám tudy, ale dobře. Co je, vole, co je? Utíkej. Viktore? Tak si? Já mám pocit, že Viktor neutek. Viktore! Já nás zachráním. Umřel nebo ne? Počkej, neodlítávám bez Viktora. Aha, on fakt umřel. Tak si tak jdu, vole, a najednou. Potřebujeme... No, 65. Kde jsi? Jo, tady. Jo, nebo tady někde, no. Ty vole, taky nevím, musím to vám zkoušel. Tady jsi zas... Oh. Dobrý. Ne. Ne, pomoc! Oni jdou po tobě? Nevím. Dobrý. Ujojojojoj. Not good, friend. Já nemám tolik stabilní. A dveře. Počkej. No. Co to bylo? Kamarádko, to se mi nejde. Něco se sem hejbe. Tam budem.
Yes. Nice, easy Dobrý business. Vole. Ah! Co to? Tam prostě buchnula ta pár. Dobře no. Ah! Ah! Trošku mina. Jako, můžem to jumpnout, ale nedostanem se na zpátek. Ah! Oh. Mám kam? Backrooms, našel jsem backrooms. Mně to nejde přeskočit. Ale nic tady není. Ne. Oh, ty back! Co? Tam něco je. Já. Jo? Tam je něco velkýho. A víš, jak se nemůžeme dostat zpátky přes tu minu? No jsme v píči. Ne! Jo. Oh, what the fuck? Už jsme byli v offense? Nebo ne? Jo, ty mě vidíš. No? Tak to mi nevyšlo. Kde se rozsvícuje, já nevidím. No, skvělý. Oh! What the fuck? Kámo, tam něco jde. What the fuck, něco sem jde. Jo. Má to nohy. Jo. To počkej, brach, Bartko. Slyšíš to? Tam něco chodí. Vlastně celé. Cože máš? Já ho nalákám. Co je, vole? Pojď sem! Pojď se mnou! Mám dárek! Viktore! Tady, pojď za mým hlasem, mám dárek. Počkej. Mám stopku, já někoho umlátím. Já nevím, kde jsi. Tady za mým hlasem, tady pojď. jedna, dva, tři, čtyři, tady, čau. Jak se tam dostanem? Ježíš. To trefit na hranutý lodi a neubere ti to nic. Fakt jo. Jo, ale musíš to trefit na tu střechu. Tak jo. A nebo mě na hlavu. Není problém. Ty vole. Ne, já se topím! Dobrý. Tady. Dobře. Ježiš, bacha! No, jasně. Tak a lupíme. Dobře. Rychlá akce. Hele, sklad. Hele, a hned mám. Mám šroub. Viktore? Viktore? Haló, kam jsi šel? Počkej, teď si ne... Kde jsi? Vždyť nemohl jít jinam. Viktore! Co to je? Oh! Kde jsi? Haló? Tady? Kde? Tady. Nice! Tady. Mám šroub. No tak to je skvělý! A málem mě sundala sentrina. Kam jsi zmizel? Já jsem prošel tuto stranu bez strachu. Jo a já šel na druhou. Stopka, můžu mlátit. Hele, další. Dárek. Oh, jo! Já jsem spokojený. Taky. Let's go, bratře. Co to je? Jo, tak to je prdel. Co to kurva je? Tak běž. Věřím ti, bro. Běž tou lopatou. Dej mu to. Tak jo, rapuj mi. Bratře, dáš, běž na to. Tam není. Znáš, jak to chodí v getu. Jo. Vem tu cestu. On je pryč, on je pryč. A jeb ti ho po kebuli. Co? On spad? Ne, nespad.
prde! Kde jsteš? Kde je? Já nevidím nic! Jo. No já jsem ti říkal, ať tě pustíš. Já jsem ti to říkal, donutil jsi tě k tomu. Spát? Dostalo tě to taky, co? Oh. Já mám ten granát, jako. Jo. Můžeme zkoušet někde. To je dobrý. Ne! Počkej, bratře, to byl šoupák. Šoupák, mekvek. Kamu, je tam! Pojď, kriple. Má to, je studutej. Co teď? Já nevím, třeba bouchne. Teď jsou dva! Viktore! Ty tam žiješ? Tam byli dva. Jak žiješ? To není možný. Nekousnul. Mě taky kousnul. Co to kurva? Kámo, čoklové, zdrhej do hajzlu. To je divný, že je to neláká, když jsou na zvuk. A možná. Láka. Jo, to je stane! WTF. Pustý. Ber krabici, ta je dražší, ber krabici. Tak to je, cože? Já se loučím s tebou. Mějte se. Díky, já s tebou taky a yes. Budeme v kontaktu. Příště zmodujeme. Jasný. Yes. Těším se. Tak ahoj. Tak jo. Pa.